Takže zdravím všechny, já jsem Tipero, CZ a vítám vás u silvestrovského videa, ve kterém vám jenom popřeju hodně štěstí, zdraví do nového roku, ať se vám daří všude, kde jste a děláte cokoliv. Jinak přiznám se, mám pro vás ještě jedno video, ale to nevím, kdy vyjde. A ještě se mějte a snad se ještě uvidíme v novém roce.